Láká vás bydlení na horách s dobrou dostupností do města? V Mezihoří u Chomutova nabízíme k prodeji stavební pozemek o rozloze přes 1200 metrů čtverečních. Pozemek představuje skvělou příležitost postavit si vlastní dům přesně podle vašich představ. Díky skvělému umístění máte jistotu, že nad vaším pozemkem nebudou probíhat další stavby a navíc máte skvělý výhled do kraje Českého středohoří. Můžete si tak vytvořit krásné a soukromé bydlení s horami na dosah ruky. Jen 500 metrů od pozemku je skiareál Mezihoří, který potěší všechny nadšené lyžaře. Mezihoří leží v srdci nádherné přírody Krušných hor, obklopené lesy a přírodními parky. Okolí tak v létě vyzývá k procházkám a túrám v přírodě, nebo horské i silniční cyklistice. V zimních měsících lákají běžky nebo blízká lyžařská střediska. Mezihoří zároveň nabízí výbornou dostupnost do větších měst Jirkova a Chomutova, ve kterých najdete kompletní občanskou vybavenost. Na výběr jsou školy, obchody s potravinami, sportoviště i hřiště. Zaujala vás nabídka? Zavolejte nám a domluvíme si společnou prohlídku.